Kategorii Formule 1. Modely, které jsou překrásně zpracovány. Především ten model Standy Němečka v originální barvách Lotusu 80 v konci těch 70. let. Teď nám tam maličko kosí soupeře Hena Maximo, ale kosí tam Jirku Rošáka, to jsou velcí rivalové. Takže asi to spolu vyříkají. Každopádně Jirka Souhoda se nám tu dal vedení. Potom startu z první pozice, teď na cíle Rovince, modro-stříbrný model. Domácího závodníka Jirky Souhody, druhý jezdí Standa Němeček, třetí Tomáš Svoboda, čtvrtý jede Andra Šrámek a pátý Jirka Kostý, takže zatím žádné z nich pořadí v finále jízdě. Andra Šrámek teďka velmi těsně na Tomášem Svobodou. Andra Šrámek ten stříbrný model, Tomáš Svoboda a Rozumo Zlutý, teď je domácí Lervince. Pojďme se podívat na začátek startovního pole, Jirka Souhoda už nám tam předjel dva jezdce okolo zpátky. To samé se povedlo Standovi Němečkovi. Právě teď, protože Jirku Rošáka s tím žlutým monopostem týmu Renault. Tak pánové, díky za to, že pouštíte ty rychlejší jezdce okolo zpátky. Nejtěsnější souboj stále teď na cíle Lince mezi Tomášem Svobodou a Ondrou Šrámkem, oba závodníci se rukují podvozky, respektive formulové podvozky, ty ryzí, protože první zájezdci jedou s upravenými GT podvozky, ale ono ve finále, vem ho pryč, prosímte, ono ve finále je to celkem podobný typ modelu, takže proto můžou tyto auta jezdit v této kategorii formulí. Viděli jsme terénní souboj mezi Tomášem Svobodou a Ondrou Šrámkem, kdy on tam maličko atakoval Tomáše zezadu a vzorně počkal, nechal tam Tomáše Svobodu jet. Takže tady dostalo potlesku pana Svobody staršího, který tady fakt právě hlavně se musí nové pánové pozor teďka na cílové rovince. Ty vůbec! Co to bylo? To má natočený. Takže kdo to byl? To bylo... Jak to protnul tu smyčku? To jsem nepochopil. To je na videu, počkat, já to potom zpomalím, to bude dobrý. Mám toho hříšníka. Máme tady polovinu časového limitu a dostal ke změně na čele startovní listiny, protože bohužel Jirka Svoboda nám dopadl na jezdce okolo zpátky. Nevím, kdo to přesně byl, myslím, že je to Rošák, ale nechtěl bych na tomu přežít. Jo, tu ty ti dávaj. Tady, že, teďka? Ondra Šrámek se dotáhl zpátky za Tomáše Svobodu. Takže oba teď pod cílou, pod tribunou, teď budou najíždět na cílovou rovinku. Stříbrný model vzadu, Ondra Šrámek, se žije jeden stále Tomáš Svoboda. A tam je důležitá formula. Pojďme se podívat na to čelo, protože tam se také strhli k velkému boji. Ondra Šrámek další chyba, takže tam opět Tomáš Svoboda se tím může odlichnout. Ale pojďme se dělat to čelo, protože Standa Němeček teď pod tribunou s Lotusem 80 a žlutými disky teď na cílové rovince vede tuto jízdu. Za ním jede domácí závodník Jirka Souhoda, který suverénně vedl tu finálovou jízdu, ale překazil mu výkon jezdit okolo zpátky a Jirka Souhoda se propadl až na tu druhou pozici. Máme 2 minuty do konce časového limitu, takže stále hodně času. Jirka Souhoda relativně blízko u Standy Němečka, ale uvidíme, jestli to bude stačit na nějaké předjetí. Doufám, že tam nevím, že se nedává darmo. A potrápit na trochu Jirku Svobodu. A to snad není možný to bude. Buď prosím v klidu, protože tak stejně dopadl Svoboda, takže máme to tak akorát fér. Já vím, že jsme se těšili na souboj, ale to by na tebe Svoboda teďka vypadal, tak musel počkat. A to nevím, jestli udělá. Takže dopadlo to, jak to dopadlo. Máme minutu a 10 sekund do konce časového limitu. Jestli do toho zpátky nám tam maličko zamíchali pořadí, ale myslím, že na to dopadlo férově, protože oba vedoucí jezdci
si to vybrali ten komárek z nuly úplně rovnoměrně a Ondra Šránek tlačí na třetího pořadí Tomáše Svobodu, teď si udělá drobnou chybu, takže Tomáš už pouze poodjede. Jirka Souda má 40 vteřin před koncem časového limitu, stále docela dobrý náskok, celý 3 vteřin. Teď na Cílorovnice stříbrno modrý model Loko 80 Jirky Svobody z RC Autoklubu Trutno. No a na cílové rovnice se nám krásně dostal na třetí místo Ondra Šránek a konečně překonal Tomáše Svobodu. Uvidíme, jestli Tomáš stíhne sekundovat tempu Ondry Šránka. Teď Ondra Šránek na cílové rovnice, takže poprosím hlavně Milana teďka s Martinem Hutěmi, děkuju. Ještě tam máš Tomáše Svobodu, děkuju moc. Tak by to mělo vypadat. No a my tady máme právě teď konec časového limitu a Ondra Šránek nám první uzavírá tuto finálovou jízdu, první finále v kategorii Formule. Jirka Svoboda, 12. závodník, vítězí před Standou Němečkem, Ondrou Šránkem. Na čtvrté místě pan dojel Tomáš Svoboda, pátý dál Maximov a šestý Jirka Ročná. Jirka Tuský nám pomůže.